Věděli jste, že vás komár ucítí na 30 metrů? Řídí se totiž svým radarovým čichem, citlivým na oxid uhličitý, který vydechujeme. Abychom účinně snížili vaši přitažlivost pro komáry, Parakito rozptýlí koktejl esenciálních olejů vyvinutý speciálně k maskování lidské vůně. Patentovaná technologie Diffue Control System umožňuje postupný rozptyl účinných látek 24 hodin denně až 15 dní v řadě. Tento jedinečný rozptýlový systém je voděodolný a zůstává dokonale účinný i po opakovaném plavání. Bez kontaktu s kůží je tato ochrana proti komárům zvláště přizpůsobena dětem, těhotným ženám a lidem s citlivou pokožkou. Parakito. Účinnost a důvěra.